Tak ahoj, já jsem Milan Lempera a když jsem tady byl ještě se svým kolegou Vítěou někde v roce 2015, tak jsme měli přednášku o historii JavaScriptu. Jak jsme se dívali, jak to vzniklo, co s tím jazykem se dělo. Ono to bylo v době, kdy vlastně vyšel ECMAScript 6, což byla obrovská změna v normě toho jazyka JavaScript. A tam odsaď se jako datuje to, že ten jazyk je výrazně živější. A tak mně přišlo, že by nebylo špatný se na to podívat zase dneška, z dnešního pohledu zpátky, jak vlastně ten JavaScript, jak se posunul, co ten ekosystém, co to s ním udělalo a kde dneska jsme. Akorát musím přiznat hned na začátku, že z toho mám takové trošku smíšené pocity, takže podtitul toho talku je Leska bída JavaScriptového vývoje a bude to spíš ta bída asi, no, uvidíte. Každopádně JavaScript opravdu ušel obrovský krok kus cesty a dneska je to jeden z nejpoužívanějších jazyků, je populární, všichni si s ním hrajou, všichni s ním pracují a dokonce JavaScriptový ekosystém, Node Modules, nebo NPMko, výrazně přerostlo všechny další balíčkovací systémy. Jo, mají daleko víc balíčků, než je máte dneska v Mavenu, ale na druhou stranu to jako neznamená, že to je nutně pozitivní. Že? Znamená to, že tam těch balíčků je spoustu, že je tam dávají všichni, protože je to jednoduchý a že vám neustále přidůstají další a další balíčky. Konkrétně je to 442 nových modulů každý den. Když byste googlili, jak přidat nebo publikovat balíček do NPM, tak zjistíte, že na Google na to máte asi 5 milionů odkazů, jo. Víceméně jsou všechny stejné, jenom se liší datumem vydání vždycky asi o měsíc. A když teda potom přijdete do toho NPMK a něco hledáte, tak NPM se vám to jako snaží zjednodušit, jo. Takže třeba řeknete, hele, chtěl bych jako date picker, přece si ho nebudu psát sám, že jo, v roce 2018. Máte 1277 možností, to je skvělé, že jo. Tak jako to asi není úplně ono, tak pojďme dál, tak kdyby třeba byl v Reactu aspoň, že jo, když už ten React bych mohl použít, všichni ho používají, tak dobrý, jako 401. A ještě nějaký vzhled, tak materiálu je dneska frčí, tak aby byl materiálový teda. Tak 13, jo. NPM vám tady jako ukazuje nějakou popularitu toho balíčku, nějakou kvalitu, nějaký maintenance. Otázka je, co ty metriky znamenají. Jo? V JavaScriptu se bere, že pokud někdo dva měsíce někam nekomitoval, takže už to vlastně jako není dobrý, nebo že to možná není udržovaný. Na druhou stranu, z Javy předpokládám, používáte věci, kde není komitnuto roky a nevadí vám to, protože jsou kompletní a fungujou. Jo? Takže maintenance, je to jako dobrá značka, nebo ne? Těžko říct. No, takže asi tak. Takhle se jako cítí běžný JavaScript vývojář, když se jako má rozhodnout, co teda vlastně použije. Dobrý, pojďme dál. Další věc, o které jsme tady mluvili před těmi pár lety, bylo, že ten jazyk se vlastně jako výrazně posunul, že jsme tam dostali klásy, že máme defaultní parametry, máme zkrácený zápis funkcí, ve výhledu bylo nějaký async await a podobně. A vlastně říkali jsme, že existují transpilery, něco, co vám přeloží nový JavaScript do toho starého, abyste ho mohli používat hned. A vlastně u tohohle slajdu konkrétně jsme říkali, že vlastně už jsme v té budoucnosti, můžeme psát kód, který teprve bude. Taky to nebylo úplně bez problémů. Ono se stalo to, že někdy jsme psali kód v budoucnosti, ale v paralelní. Ona prostě nikdy nenastala. Jo? Používali jsme věci, o kterých se myslelo, že se do toho dostanou a smůla. A naštěstí to nebylo tak zlý a dneska už opravdu tohle to všechno máme ve standardu, což je velmi pěkné. JavaScript má trošku problém, že je jako rozkročený. Když budete dělat třeba Elm, tak Elm má jako jasný názor na to, jak by se věci měly řešit. Můžete najít jako pojem jako idiomatický Elm. Jo. Když budete dělat Clojure, tak zase Rijiki jako autor má poměrně jasnou představu a zase najdete, co je idiomatický zápis Clojure a co ne. V JavaScriptu se obávám, že nic takového neexistuje. Můžete to buď psát víc OOPčkem. Jo, máte klasy, které tam teda jsou od toho ECMAScriptu 6. Ta syntaxe vypadá tak jako v ostatních jazykách. Pod tím je to prototypová dědičnost, to je úplně jiný příběh, ale to většině lidí nevadí. A ještě se posouváme jako víc k těm klasickým objektovým jazykům. Jsou aktuálně asi ve stage 3 návrhy na private metody a na deklaraci fieldu JavaScriptu. Takže pokud byste chtěli tím objektovým světem, můžete. Na druhou stranu dost populární je takový ten funkcionální směr. JavaScript má funkce jako základní datový typ, můžete s nima pracovat velmi pěkně, takže se tam leco zdá udělat funkcionálně, ale na druhou stranu ne úplně všechno. Je spousta knihoven, které se to snaží řešit. Třeba Rambda a nebo Immutable.js, kde vám dávají immutable data struktury, nebo aspoň immutable apička, algebraické datové typy, reaktivní programování, Recompose v Reactu, vlastně reaktivní přístup, nebo funkcionální přístup ke komponentám a k higher order komponentám. Rozhodně zajímavý. Zase je tam nějaký tlak na tu standardizaci. Observable jsou taky nějaké stage 1 jako návrh, ale víceméně to vypadá, že byste tam někdy mohli dostat. Já nějaký návrh do standardu na partial application. Ale můj osobní dojem z toho je, že kdo honí dva zajíce, tak nechytí ani jednoho.
Jo? Tím, jak spoustu těch věcí třeba u toho funkcionálního se řeší knihovnama, tak vlastně musíte si s tím týmem říct, hele, budeme používat imutabilní APIčka, budeme dodržovat tu strukturu, musíte se to vynutit vy, ten jazyk vám v tom nepomůže, nemá tam ten silný názor, tady se to dělá takhle, takhle je to správně. Můžete to psát, jak chcete. Což znamená, že pak rostou lintery a tyhle ty věci, které vám hlídají pravidla, které zase v některých chvílích musíte zakazovat, protože ne vždycky dávají smysl a tak. No, pak do toho přišel TypeScript. On už v té době samozřejmě pomalu nějak vznikal nebo existoval. Dneska si myslím, že je hodně na vzestupu, hodně populární. TypeScript přináší typy do JavaScriptu, zlepšuje refactoring, podporu IDčka, že vlastně samá je pozitiva. Uvnitř funguje trošku jinak než typové systémy, které běžně znáte, například tam jsou strukturální typy a podobně, ale víceméně pro člověka, který jde třeba z .NETu nebo z Javy, tak je to daleko bezpečnější prostředí, než by měl klasicky v JavaScriptu. Drobná nevýhoda, že v runtimeu pořád ten JavaScript je, takže se mu úplně nevyhnete. A konečně otázka je, co bude s TypeScriptem v budoucnosti. TypeScript vzniknul jako definice jako superset JavaScriptu. Všechno, co je JavaScript, je zároveň TypeScript a ještě máme něco navíc. Ale potom se ukázaly nějaké problémy. Třeba TypeScript definoval type assertion, to když potřebujete říct, hele, dívej se na tuhletu proměnou jako na string, tady tímhletím způsobem. Ale jestli jste někdy psali v Reactu, tak víte, že tady tyhle ty šipečky se používají pro JSX, takže konflikt. No, TypeScript musel přijít teda s druhou alternativní syntaxí. TypeScript má z definice už od začátku private fieldy. Napíšete private foo. Dneska v ECMAScriptu je návrh, že private fieldy by se měly psát takhle. Nebudem si říkat, co si o tom myslíme, o tom stylu zápisu. Nicméně vidíte, kam to jako směřuje. Ten TypeScript zase jde nějakým směrem, snaží se být trošku jako názorový, ale ten směr se úplně jako nemusí vždycky potkat s tím, co se dostane do toho ECMAScriptu. Takže je otázka, jestli opravdu v budoucnu bude vždycky tím supersetem nebo ne. Další věc je, že pokud se vydáte tím funkcionálním směrem, což jsme zkoušeli nebo zkoušíme my, a přidáte do toho TypeScript, tak přijdou chvíle, kdy jako se budete drbat za uši, tak tudy cesta možná nevede. Natypovat nějaké higher order funkce nebo nějaké pokročilejší věci, compose pipe nebo něco podobného, je fakt jako složitý. A někdy je to tak složitý, že to buď neotypujete, anebo to typování je tak strašně zdlouhavý, že prostě ten přínos toho tam skoro není. Takže i když jako syntakticky TypeScript je superset, což určitě platí, tak když používáte JavaScript fakt v jeho plné šíři a hodně jako pracujete s těma higher order funkcema, tak zjistíte, že musíte psát subset toho JavaScriptu, abyste byli schopni to slušně otypovat. Další věc, kterou jsem vytáhl z toho minulého slajdu nebo z té staré přednášky, je, že v JavaScriptu jste tak jako na rozcestí. Buď můžete jít jedním směrem, kde máte nějaké frameworky. Řeknete, nechci se starat, šup, vem si Angular, tady máš a funguj. Druhý směr, vem si React, tak to musí vám nějaký další knihovny a pak ještě knihovny a ještě další knihovny a pak si to můžeš sestavit, jak chceš a aktualizovat, až ty knihovny zaniknou. Takhle jako se na první pohled zdálo, když třeba se pojáte na State of JS anketu z loňského roku, že React jako vyhrává na plný čáře. Jo? Spousta těch lidí, kteří ho používají, ho chce použít znova, těch, co ho už nechtějí použít, je poměrně málo a ještě tam jsou takový, kteří se k němu ani nedostali. Naproti tomu Angular 1 už vidíte, že krásně umírá, tady to je ta část, ano, používáme, ale už nechceme. Angular 2 se zdá jako, že tomu Reactu nesahání pokotníky. Na druhou stranu, když se zase vrátíme do toho NPM repozitáře, podíváme se na nějaké statistiky stažení, tak ten Angular na tom jako není až tak špatně. Jo? Ve výsledku on má třeba půlku stažení co React. Netroufnul bych si tvrdit, že jako Angular se nějak prosadila, že to je jako velký success, ale na druhou stranu pro spoustu velkých firm, které chcou to konzervativní prostředí, chcou objektově orientované věci, mají lidi, kteří jsou zvyklí na objektové frameworky typu Spring a tak jim to blízký a používají to a myslím si, že to není špatně. Tohle mě zaujalo, včera to kolovalo na Twitteru, tak jsem to sem nadspal. U toho Reactu zase je krásná ta myšlenka, že jo? Máme data, máme funkce a z toho dostaneme tu view, jo? A tady je potom ta realita. Ale na druhou stranu u Angularu byste tohle mohli říct taky, akorát tady za vás bude, tohle to schovává Angular CLI někde jako dovnitř, abyste to neviděli. Ale ten princip je velmi podobný. Bohužel mám poslední dobou pocit, že v tom JavaScriptovém světě jako to takhle vždycky vypadá. No. Tohle vám ukážou v readme a tohle to je, jakmile to chcete použít. Tak, a když potom začínáte s tím Reactem, že jo, tak zase přijdete, řeknete si, no tak musím nějak začít, tak napíšete nějaký React a Redux, že to jsou největší pojmy aktuálně okolo Reactu a nějaký starter, šup, 151 možností. Tak budete chvilku zkoumat a pak napíšete svůj, protože vám žádný nesedí. No. A jsme zpátky. Tak, dokonce v JavaScriptu na to máme pojem, JavaScript fatigue, unava z JavaScriptu. A bych jako strašně rád řekl, že jako nám na to mám nějaké řešení. Samozřejmě jako by potřeba nečíst všechny články nebo jenom filtrovat to, co čtete a smířit se s tím, že nikdy nemůžete nasadit všechno to, co zrovna teď vychází a podobně zaměřit se na úzkou niku. Ale to jsou detaily. Ta
to, že si vyberete nějaké knihovny, to, že vám budou zastarávat, že po roce něco aktualizujete a najednou ta knihovna už třeba není v repu nebo úplně změnila API, to se prostě v JavaScriptu děje a myslím si, že s dynamičností vývoje toho ekosystému browserů, mobilních zařízení a podobně, to prostě asi moc líp ani dělat nejde. Právě proto bych si o tom rád podiskutoval, ale bohužel jsem si prošvih buknout slot, takže kdyby to vás to někoho zajímalo, tak mi řekněte a pak se někde tady sejdeme a podiskutujeme. To je ode mě všechno, děkuju vám za pozornost. Aha, tak jo.